My se o to rozdělíme s paní místopředsedkyní Adamovou. Ještě mi dovolte, dámy a pánové, k tomu, že poprvé v historii České republiky tady vzniká komunistická vláda po 28 letech nekomunistických vlád, je vrcholnou odpovědností hnutí ANO. Uslyšíme zcela jistě od propagandy hnutí ANO, že to byla pro ně jediná možnost, jak zajistit vládu s důvěrou, neboť demokratické strany nechtěly spolupracovat. Chci jasně říct, že to není pravda. Těch variant byla celá řada, ovšem za předpokladu, že by vítěz voleb upustil od trvání na tom, že v čele vlády bude stát trestně stíhaná osoba. To znamená, ta pravda je taková, že protože hnutí ANO trvalo na tom, že v čele vlády bude stát trestně stíhaná osoba, budeme mít komunistickou vládu, protože pouze komunisté a sociální demokraté byli s něčím takovým ochotni souhlasit, nikdo jiný ne. A je to odpovědností hnutí ANO. Nás to nezbavuje povinnosti dál pracovat v legislativní oblasti jako opoziční strana. Jistě si vzpomenete, že jsme před 2 lety zveřejnili seznam nesvobody jako otevřený seznam celé řady represivních a regulačních prvků, které pokládáme za omezování lidské svobody a prolamování některých tabu. Slíbili jsme, že budeme navrhovat jejich korekci nebo zrušení. Předkládáme další 2 návrhy z této dílny seznamu nesvobody.